Ahoj, taky tak rádi čtete jako já? Já knihy miluju až tak, že jsem se ze slavné a úspěšné módní návrhářky stala, už bych řekla, slavnou spisovatelkou. A dneska vám můžu představit dvě knihy, které jsou v téhleté knihovně a jsou to knihy, které jsem napsala já. První se jmenuje Modá duše a neklíč k sobě, ale tu už mnohé ženy znají, protože hranice čtenosti se začíná pohybovat na 20 tisících čtenářích, což z té knihy udělalo bestseller. A letos, protože si stěžovali ženy, že neví, jak zacházet s dětma, a muži, kteří říkali, že jsem nenapsala nic pro ně, tak jsem si sedla a napsala jsem knihu Klíč k rodině a ne manuál dětské duši. Tahle kniha je vzácna v tom, že jsou v ní určené kapitoly pro ženy, o dětech a o mužích, pro muže, o dětech a taky pro děti, o jejich rodičích. Více o téhleté knize najdete na mých webových stránkách, které se jmenují www.tanahavlickova.cz a tam si o nich všechno přečtete. Vřele to doporučuji, je to ideální četba na dovolenou pro celou rodinu, zasmějete se u ní, protože zpětné vazby a reakce jsou úžasné a opravdu pomáhá k pochopení komplet celé rodiny. Takže ještě jednou Klíč k rodině a hned manuál k dětské duši.